Holky, pozor! Teď je tu opravdu něco jen a jen pro nás. Kiddy Secret Safe. Tvůj tajný deník. Deníček otevře jenom tvoje tvář. Tvoje poznámky už nikdo neobjeví. Jako v tom nejlepším trezoru teď budou všechna tvá tajemství. Foť a natáčej cool videa. Přední i zadní kamera, přehrávač hudby, zábavné hry a mnohem víc. To je Kiddy Secret Safe. Tvůj tajný deník.